Ano, máme tady další pokus, kdy se pokusíme zastavit do Prahu. Přijede to z tamtoho směru to auto, jo. Bude to ohled, že tady je křižovatka za váma a tam ti řidiči už vidí, jako, že může mít nějaký fake, tak zpomalu. Ale blíží se nám auto, blíží se nám auto. No, uděláme takovou akci. Jsou vlastně. Jo! Ty ale zabává lidi, mi to tak baví, tady tohle. To je paráda. Každý zastavuje, no. Ty vole. To je bus, ale tohle se stavaří nějak přijde. Tam je moc. Jo, dobré, dobré. Oni udělali svatek v dopravě. To jo, hej. Oni vždycky ty oči nasýpali, hej. Čiže jsem stál na druhé straně. Co to způsobilo? On je úplně serval. Jo, kdo ti serval? Taky dědek. V tom modrém autě, jo? Jo. A co ti říkal? Všichni brzdí, hej. Tak já jsem se brzdil, jo?